No to, že jo, tam budou Demon Huntersky v nových Warcraftech. Jo. A Chci random, satirky. vole, chci random. Satirky Asi tam budu byly. No tak satirky to. Ale prostě Demon Hunter, tak buď ti může padnout prostě, když ho vycvičíš Demon Hunter nebo Demon Hunter. Spokojí se naše hentai úvahy. Já chci random. Já jsem si vybral orka, to jsem ještě neměl. Počkej, on už tu jezdí? Yes. Já jsem ves. Orka jsem ještě neměl. To ještě lifesteal? Já jsem si teda nevzal to. Doufám, že to zabiju. Co to bylo? Já jsem si dýl, já jsem si dal špatný spell. Vy se pustili. Dal špatný spell. Já jsem si dal žádný spell. To ještě lepší. A jakou bych pustil? No to ne. Upor, co je tady toto? Musíme táhnout na sebe. Aby měli všechny goldy. To docela zašlo pěkně, no tohle. No chalani, no pěkně. Ale ve ten ork by to mal potankové, ve ten nej tak... Doufám. Ježi, já ty orky spawnuju tady u sebe. Palejte pakovat. No, orky jakože dost easy, jakože. Aj proti bossom se dá. Doufám. Ale musíš prostě... To orka jsem chtěl nedá. ...na něho musíš dát něco prvé. To si musím na prvé? Že musíš vědět, že čo musíš dát jako prvé z jeho spellu. Já jsem si dal close ten, že jo. Cleave a Lifesteal. Ale nebo se asi dobrý bež, že? Hej, ale můj troll má zase, že si může summonout dalších trollů a může si dát, že ještě Life Recovery. Cože? 9% šance dát 14násobný damage? To není špatný. Hej, ty moji summony by to mohli dobře potankovat. Ten hrdina je celá silnej. Já budu vám krás goldy zatím. Vy potřebujete všechny troje. Naštěstí kozohlav si vzal lučišnici, takže bychom měli dát bose. Tak kozohlave, nechceš být takhle tany, že ty budeš za mnou. Nad kozohlav nebude potvíděnej moc. A já mu radím na to, co má minul, no ten je to dobrý. Nepřijde ta lučišnice nejvíc broken hrdina, ta kostivka. Myslíš ten kostlivák? Jo, Burning Karcher. No teď to hraju. Nejvíc broken podle mě. Ani jsem jako neklik hrdinu a vedal tu waveku sám. Prostě jenom že střil. Jo. Tak mi to koukej na ten storm, co umí. No, ukáž. To je sakra. Nějaký brutální splash. Jo, brutální. Tenhle ork má hrozný attack speed docela velký. On má ultimátu, která se mu nabíjí strašně lichá, že mu to zvýší. A tak spí. Jo tak. Vymlátí jako zběsilej. Kolikže je tady to maximum toho jídla? 120. Docela dost. Jsem se zrušil. Jo, prasnice. Tak já projdám. A už jsem tam musel uběhat. To je šíra, propustil. A ten Jakubu hrdina je taky dost silný, si myslím. Jo, já musím nejdřív. Máš o kvěvu, otec se nás hra. Idem. Já jsem ještě s ním neskončil to. Jo, komu to prošlo? Mně. Muradinovi. Muradin, ty buď v středě, lebo ty máš... A vy máte co za hrdiny? Trolla? Tu auru, tu to neznám, co dělá ten troll? Ty buď v středě, kde se spawnu a hned to daj. Tu máš úplně topovku. Aha, okej. No. A prostě, jak skončí tento čas, hento, no, prestávkový, tak hned to spustí ten oheň. Máš nějaký ohně, jo? No. Funguje ten, jo, ten splash funguje do ptáků, tak je dobrý. Jo, tak to funguje. No. A ten lifesteal mě hrozně tahá teďka. Ten storm se zase vyšší, je totálně armor, vůči všem.
Morad, choj to. Myslím, jak je to jízo, jo. Já se skapu. A mě Kozlov potřebuje desítku, aby dal ten, aby dal desítku. Já jsem mrzlím. Ty jsi to nedal. What the fuck, ty jsi to nedal. Já jsem to nedal. Ty jsi s náma vlastně. Pomalé. Můžeš to kajetovat a utíká ta pokáčí spaly. Ale když si pustím tu farmu vylepším. Dobré, musíš tam postavit farmu, z toho měl nikomu. Aha. Ne, ona to všechno vyžere. Naše XP. A to nějak utěklo. Si nevším, že to nedává až tak moc. Nevím, co se vyplatí maxovat na to Archera hlavně, to je problém. Ty máš taky tu kosivku? Jo. Ty nemáš šanci. Multishot asi ne? Jo, no. Lepší si hrdinu nějak se dá? Jako myslíš, že ty mama? Ne, jsou hrdinu. Jako vylepšit nebo co? Lepší nějak upgrade něco takového. No, na můžeš si koupit max, jakože ty jo, spely si levelíš, ne? Tak je... To je všechno, jo. To je všechno, no. A můžeš si koupit Ankh. Za 700. Ej, ale keď Moradin budu ty bossovia, tak tam nechal. Keď jsou bossa, tak tam nechal. No tak jasný. Když jsou bossa, tak všichni do středu. Jo jo. Je 3 levely. Ještě kozl hoda desítku a bude to tahat. Předává téměř nic na damage. Au. To bolelo? Je to bolelo, ta šťastný. Ty dávaj dosáhat damage, jakože. Dávaj. Já jsem si vůbec nevšiml, že mi to líbí nakládli. Jak to, že jsi umřel? No tak nic, já ustupujem. Já jsem se překlik. Měl jsi to kajtit. Měl jsi to kajtovat. No taky, takže. Počkej, vám to všechno to. Jaký máme spell? Tak, dobře, díky. Tak možná budeme muset použít aj heal. Já to healnu. Já to healnu. Bohužel. Já, no tak, ale ní. Čo máte tam za hrdinu, prosím vás, že vám to tak chodí? Já mám toho kapitána, jsem chtěl zkusit. Já mám někoho rytíře. Je to kapitán. No, to mám já. Já mám taky. Jestli nezda ten ork nějaký extra dobrý teda. Čekuje bali nám hra, ale jako potom ty vole. Ty sateři mě docela mlátili. To jsem ještě nalevlenej, oproti ostatním. Taky tam je taky asi umlátí. Šikuji Vajdala na... Trošku podceň, jo. Derby, já to půjdu. No, že ono to má sieťku, výborně, ne? No, to nedám prostě. Nice. Jsem měl asi zůstat a pobrat XP, no aspoň. Do prdele. Hej, můj maži může dávat hento tým nepřátelům, že hento ten stan, že... Pan se mi, vole, pan se mi. Já se nemůžu kliknout. Teď je devítel, ještě není dost. A ještě ne. Je ten, můj hrdina přijde úplně k ovnu. To není hrdina, to je tím, kdo hraje. To jsem dělal tého ultinout. Ne, na tom není co hrát, tam jenom klikáš prvým tlačítkem. Jak, tady vyspíš a budem dělat vyspíš. A ty jsi třeba nevyspíš. No, pomůži tady. Jo, ten ten nemůžeš dosovat nic dělat. Teď jo, jak to budíte, nebo kráce? Počkej, teda jdi do bossově, čo? Jo, no, no, rychle do středu. Do středu. Do středu. Je boss. Do bossové. To nedáš tam, to musí potát kozova.
Já to ustřílej tady, na kraji, tady si stoupněte na kraj. Tady už to střílej. Nechcete že aj pri našom hento, Kingovi? Nechcete že až tam? Jo, Kozla, to pokryje všechno. Jste pane. Dek. Jo? Dobrý, what the fuck, proč o tobě nejdou? Mě to nevadí, já jim nemám brutální damage dozadu. A proč po mě jdou? Ještě že mám takový lifesteal. Oni mě naprosto ignorujou. Jo. Ještě že mám takový lifesteal, ty kovo. Ty máš nějakou pasivku, že tě ignorujou, nebo co to je? Ne, mě prostě ignorovali teďka. To bylo za bullshit toto. Proč to dělali? Okej, tak s tímhle bučkem. To koukej. No. To je hrozný ten tvůj hrdina. Token. To bylo. Když se ten kosťák dostane k tomu účku, tak je to docela broken, no. Ten jo, ten taky no. Tam takhle, když takhle tam je lanžetko, tak to zvládá úplně. A ten strom je taky broken. Akorát ne až tady proti bosům. Já jsem to nedal, že já jsem se zapomněl dát ten damage, abych dával pouštej damage tento. Nejvíc broken jsou to rečetka, protože můžou kajtit bose a nejvíc broken z rečetek je to kostlivec. Protože má úplně brutální multishota damage. No já jsem teďka viděl, no. A tak speed a všechno. A nejvíc overpowered. Představ si 4 kostlivce, kteří pálí ultimátku multishot do všech 12 bossů zároveň. To nikdo nezabije. Já to šoky vyhodal na ráno. Pomozte mi. Jsem hodně strong. Ten tam je dobrý, co? Taky nechce taky kill. Jo, nekrabí to. Jo. Ale mi nechte je zle. Je to dobrý. Já mi tady říkal, že to, ať to nechám. No, to byl asi někdo jiný. To byl asi někdo jiný. Jakoby máš malou warcrew, chce zabít se warcrew. Stavím barvy, vole. Máš malou warcrew prostě. Já potřebuji ti lifesteal a všechno. Už se nedávám. O, ten clearing it. Dáváš to, Connor? Mě by zajímalo, z čeho mám tak obrovský attack speed. Bez takový speed nemám. Základ, tak máš. Asi jo, asi mám základní a tak spíš. Letecké jednotky tě dokážu zablokovat. No. To je klasický ten, že jo, líže. Já půlku damage, který dělám. Já dělám 150 damage do všech. Si pamatuju, že jsi na to hrozně nadával White na tu mapu, že tady blokuje ty letecké jednotky. Já potřebuji větší lifesteal, prostě já to nedávám bez toho lifesteal. Co se děláš s vámi? Dobrý, dávám to. Jak to, že jsi to nedal? Jak jsi to nemohl dát? Silnější uči větším počtu jednotek, já jsem mě chtěl zabít. Zajímavé. Ta ultina. Tahle viva by měl být taky easy. Nejvíc skillu mám Moradin, jo? Okej. Okay. Ten lifesteal je dobrý, ale docela už. Ta dobrý lifesteal už mám. Lifesteal má. Ready to work.
Jo, už upgradeuješ, jo? To je modrý. To je dostává modrý, actually. A jo, prdele, já umřu. Tady ta vejvka má určitě, se jo, 50 HP mi zbylo. Musíte mi někdo pomoct, já to nedám, tu vejvku. Já jsem hrozně slabý proti rangerům. Když to pojednou, tak by možná šlo. No nič. Už nejdou pojednou pomoc. Tak začnu také pak upgradeovat, až udělám ten income konečně. To bych měl dát snad easy. Ten attack speed ale obrovský. Jak se mi to líbí. Tenhle styl už mě udržuje při životě jak nic. Když se o nic nemusím starat. O nic nemusím starat. Jo, upgradeovat, to či bude muž. Hovorili jste, že food je maximálně do 120? Jo. Jo. Můžeš mít maximálně 24 workru. Tak jo. Ta šileva zase musí přijít kozohlav na scénu. Tak jo, do středu. Já, boss. Jo, teď jde o bossové, no. A Kuba Bovak. Čau Kuba Bovaku. Já mám u tebe lifesteal. Free komunitu, old komunita už je pryč. No to je true, no. Tak kde jsi, Bubaku? Protože tu teda nejsi. Jak je to možné vůbec? Já jsem dělat. Ty vole, macha jo. Takhle to bylo, asi nebylo úplně moudrý takhle zůstat zrovna. Měl jsi jít do prostředka. Já jsi jít prostředkama, kaj ti to ne takhle. Takhle jsi se akorát zabil. Hlavně to healněte jo, nezapomeňte, že máte healy v té main hole. Jo, Jakube. Už to mám připravené. Dobře. Musíme domluvit hlavně, kdo healuje. Třeba jak koupil. Já dělám. Dobře. Nice. To děláme. Víte ty nahy, tak to máme. Jakub, dobrý. To za vám. Asi prohráli. Ještě prohráli? Asi je, no. Upgradujte! Ty kokos, tak to... Vlastně jsme prohráli. Medví, keď jsme na tom ťažko, my hned ustupujeme hento. No, protože... Měli jsme jít do středu, no. Kozolav se nechal cvaknout. Já oddávám se LOLku a čekám na nové WoWku a Diablo. Já čekám na nové... Uzdrav ode mě Jakuba.
Jakube, pozdravuje tě Bubák. Jo, čau, Moušku. Proč je to, proč je to?